Ahoj, děti! Stranu 20, nadepsanou B4, zakončíme pátým cvičením. Tak se pojďme na něj podívat. Přečtěte zadání. Ano, spočítej a napiš. Počítat budeme tyhle příklady. 11 plus 1. Podíváme se na dopočítadlo. Cože to tam bylo? 11 plus 1. No to je jednoduché. 1 plus 1, a to takhle dám, to, jsme, to je z první třídy, to se rovná 2, no ale my tady nemáme 1 plus 1, ale my tady máme 11 plus 1, takže tady máme tu desítku k tomu, takže tohle to je takhle 11 a k tomu je ještě ta 1 a to se rovná ano, vy už mi to říkáte, 11 plus 1 rovná se 12. Tak můžu zapsat výsledek. No a já si myslím, že tohle je tak jednoduché, že ten zbytek zvládnete samostatně. Že jsem měl pravdu. Tak se podíváme na řešení. Tak 11 plus 1 rovná se 12. 12 plus 3 rovná se 15. Vy jste si mohli říct, že 2 plus 3 rovná se 5, ale tady máme 12 plus 3 rovná se 15. Tak projdeme dál. 12 plus 2 rovná se 14. Tam jste si mohli pomoci tímhle příkladem. 13 plus 2 rovná se 15. Zase vám mohl pomoci tento příklad do 10. 11 plus 3 rovná se 14. Tento příklad vám pomohl do 10. 14 plus 1 rovná se 15. Tady je pomoc. No a 13 plus 1 rovná se 14. Nápověda do 10. 11 plus 4 rovná se 15. Tady je nápověda. Máte to všechno správně, že jo? Já si myslím, takže velká gratulace.